Takže dámy a pánové, já jsem Atlet a vítám vás tady u nového videa. A dámy a pánové, dneska se blíží na Los Santos údajně podle policistů a záchranářů tsunami. No a my to budeme proskoumat. Nicméně ještě před tím letím videem bych vás chtěl poprosit aspoň o 15 lajků u tady to videa. Vy to určitě dáte, jste skvělí. Nezapomeňte sledovat Instagram Atlet YouTube, kdy na 6000 followerech dáme soutěž zase o nějaký ty GTAčka. No a taky nezapomeňte mrknout na trička na stránce Real Geek, kde se doplnili všechny velikosti takže nabíhejte tam, pokud nebyla vaše velikost ještě před měsícem, tak teď už konečně je OK, to by bylo úplně všechno tady k tomu úvodu. Jak už jsem říkal, budeme se dneska vlastně potýkat s tsunami, teda doufám, že se s ní budeme potýkat, doufám, že nepřejedeme na pláž a tam vlastně vůbec nic nebude, o, takže já nasednu tady do svého nádherného auta, který už jsme měli ve videu hraju jako vlkodlak, myslím, o, nejsem si teď úplně jistý, ale tohleto video je tak trošku přetočený, jelikož mám v Praze, bohužel, ještě jednu takovou akci menší, o, tak o, jsem to nemohl nahrávat v ten den, co to vyjde, ale dáme pánové, určitě už jsme do té doby dali 100 000 odběratelů, teď je tam nějakých 99 850 50, takže děkuji moc za úžasný číslo, no a bacha, uhněte, všichni uhněte, okamžitě uhněte, to je emergency, uh, blíží se tsunami, zachránil jsem vám ten život, že jsem vás varoval, je. vůbec nekoukejte na to, že jsem vás málem přejel, um, to není vůbec podstatný, tak ej, hej, hej, chlape, to si, děláš si ze mě, no zdrhej, no zdrhej hej kámo, můžeš mi říct, já, já ti musím fajtovat. kámo, děláš si srandu, ty vážně si nechtěl uhnout tady policistovi, nebo policistovi záchranářovi Franklinovi fakci, no to si děláš srandu. Ok, nic, jedeme dál a jdem se podívat na pláše, si fakt se blíží tsunami, zatím to vypadá podle počasí, že to je spíš den na to zajít k nějakému tomu bazénu, koupit si něco hezkýho uh, na, na, sebe a dát si něco dobrýho k pití, sakra, ale počkejte moment, jasně tady máme svatáka ukažte, co, co, schválně se tady děje, celá ta je nějaká divná, tamhle se něco děje, Tady máme svatě, no on vyhlíží, že jo. No a sakra, a oni vyhlížejí, chlapci, vidíte něco? Nebo spíš koukáte vždycky, hele, já, já vám řeknu, jaký je jeho proces, jo, on si říká, na, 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 koukám se nad tsunami, dostal jsem úkol a vždycky, když se nikdo nekouká, tak se otočí tady na ženu a oblíží, že jo, že to takhle děláš, no jasně, ty chlípníku jeden, ty jako tady blíží se tsunami, ale on co tady stantuje, že jo, na c no tak ten se toho vůbec nebojí, jasně, tady máme pobřežní hlídku, pane, Pane, jste při smyslech, vypadá to, jestli tady nic není. Uh, zatím, jestli všichni vyhlížíte, ale nic se tady jako neděje, jo? Sorry, ale jestli tady je někde tsunami, tak uh, jí zatím teda vůbec nevidím. Hele, víte co? A já vás mám dost, já vás mám dost. Okamžitě, okamžitě mi někdo z vás ať mi řekne, co, co, no, co je, co, co se sakra, ne, nezdrhejte, to si ze mě děláš srandu, ne, podi to snad, no co to je Tohle to? co to, ne, ono se fakt něco blíží, podívejte se na ty vlny, podívejte se, no, no co to, ježiši kriste, a pryč. Rychle pryč, OK, lidi, tohle to není stranda. Rychle musíme pryč a rozumím, to bude někam na nějaký tamhle na ty hory. Podívejte se, tamhle před nás. To je naše záchrana. Ale zatím to vypadá teda. Co to je za vlny pro boha? Tak to jsem ještě neviděl snad. Tak, ukažte, jak fakt filmu. <laughs> jak fakt filmu, akorát se mi to úplně nepovedlo. No. Co se tady sakra děje? No to snad, ne, nah, ne, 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 to snad, podívejte se na ty vlny, co to má sakra znamenat, tak týpek je pod tou vlnou, že jo, ježiš, ne, jen to ne, jen to ne, pro boha, no tak to ne, tak já, já nevím, co mám dělat, naše auto prostě je úplně, no jasně. To tornádo se spaune přímo před tím kopcem, na který jsem chtěl jet. Určitě jasný. A co teď jako já mám sakra dělat? Týpci jak na to koukají, ne. No oborci, to je něco, co. Ježíš, no tak to ne, tak to ne. Víš, víš co? Já, já tady to líbuju, já tady na to prostě nemám. Vyčasilo se, dokázal jsem se dostat tady na ten kopec, ale máme takový jeden jakoby menší problém, jo, o, jak jsme se bavili o té tsunami? Nevypadala úplně v podobě jedné vlny, ale podívejte se za nás, jo. <kým> vy to možná nevidíte, ale. jo, um, pokud, jako, pokud jste trošku bystrý a znáte GTAčko, tak víte, že tamhle normálně někde dole by měla být cel... Cože ono to furt roste da? No to snad ne. Podívejte se, ono to furt jde dál a dál a dál a dál. Ne, ono to fakt jde jak cuna. No tak a dost. Tak a dost. Hele, mám pocit, že ty lidi, co měli ty krásný, takový vysněný baráky na pláži, um, mají menší problém teď, jo? Nevím, jestli tohle to úplně pojišťovné, jakoby uhradí všechno, ale OK. No, ale vypadá to sakra. No, tak tohle to je velký problém. Tohle to je sakra velký problém. Podívejte se na ty vlny, jak jsou obrovský. To jsou jak nějaký jenom, to jsou jak hory vln. My teď potřebujeme nějaký auto, potřebujeme rychle spasit svět. Hele, okamžitě, ale hej, okam... Nechceš, abych zachránil svět? Ty nechceš, abych zachránil svět? Jo, sorry, já jsem tě... <coughs> Ale nic, lidi, tady to byly samozřejmě slapí náboje a tady tomu pánovi, co byl v tom autě se nic nestalo vůbec, o, nic, jo, je naprosto v pořádku. Dámy, o, dejte se na druhou stranu, tak utíkejte... Co si mě fotíš? Okamžitě běž na druhou stranu, tak super, dobrý. Tyhle ty jsme zahnali a teď se jdeme podívat... Ne, ta vlna už je... Panebože ty vlny už jsou tady. No jasně, a voda se dostává. Hmm, voda se pomalinku dostává. Nechudá kostel. Pane bože to si křesťané nezaslouží. Já jsem taky křesťan mimochodem, ale... No jasně, tak jsem ne. Tak jsem ne, lidi. O, co to? Ježiši, Kriste, co to je za volnu? Pane bože. No nic, o, já mám pocit, že stejně pak dopadneme tak, že to zaplaví celý svět. O, co to sakra, tohleto. Okej, okay, jako tenhle ten mod je hodně hustý a fakt by nakonec měl zaplavit celý svět, jo. Hej, projedeme tou vlnou. Joulou, joulou. Vždycky mi říkali lidi. Jo, dobrý, to jsem projel docela v pohodě. Svět se začíná zapalovat a tohle se mi vůbec nelíbí. Já jsem chtěl vyzkoušet takový menší experiment ještě předtím, než odjedeme na Mount Chiliad a to je přesně tady ten experiment. Počkejte. Taxi, taxi okamžitě. Tak, taxi. Šmaré, abych bych měl zadat asi tu zbraň, co? To by mě nepustil dovnitř se zbraní. Tak, tak si. Co, čekáš na mě nebo ne? Jo, čekáš, super. Tak počkejte, zaznačím si nějaký waypoint a dejme tomu, že se chceme jít podívat tady na pláž, jo? Že jsme to neviděli. Tak dejme tomu, jestli fakt bude tak blbej. Dáme si takový test IQ taxikářů v GTA. Tak, pojď, prosím tě. Potřeboval bych odvíz tady na pláš. Je tady nějaká plá... co to je tady za vlnky? Pane, tak Hej, Jestli tam fakt pojedeš, tak jsi idiot. Nezlobte se na mě lidi, ale jestli vážně věde do těch vln, tak je normálně magor. No, no, jo, ty kráso, podívejte se. Celý tenhle ten svět je ve vlnách a on se stále řídí na pláž. Tomu se říká zapálení pro své zaměstnání a spokojenost klienta Ale nějak se zastavil. Tak dobrý, tak asi není tak blbej. Lidi, tady umřem. Hele, už jedem, super. Uh, ty tam vážně vědeš. Ty seš, seš magor. Ty tam, jako vážně tam... <laughs> Pane Bože, to, tak to je fakt vtipný tohle. OK, dobrý. Myslím si, že jsme právě teď dojeli. Podívejte se na to, no snad ne. Uh, pane taxikáři, jste v pohodě. Jo, asi ne. On, uh, jak to tak vypadá, tak um, utonul chudák, ale my to dokončíme. My tuhle tu jízdu dokončíme a podíváme se na pláž, nebo taky možná ne. Jo, aha, to auto nefunguje. Hej, lidi, dobrý, teď mě právě srazilo auto tady. No, tak to se mi ale vůbec nelíbí. Já umřu, já umřu, já umřu. Pane bože, to je chaos, co se sakra tady teď děje. Můžete mi říct, co se tady sakra teď děje, podívejte se. Všude kolem mě jsou vlny, ale beru to furt tak nějak sportovně. <laughs> podívejte se na ní, do to si děláš srandu. Hele, nejseš ty ryba, nejseš ty... No, pěkně to kombinuješ, nějaký triatlon. Jo, aha, já už taky plavu skoro. Já chodím pod vodou. Já chodím pod vodou, co, co se to sakra, um, ok, <laughs> tady týpek, no tak kámo, tak ty jsi dobrý, ty kouříš tady, ale tady je obchod, počkejte, tady je nějaký obchod, podíváme se do obchodu, funguje, wow, tak to je extrémně hustý tohleto, to je fakt jako extrémně hustý, akorát mě za chvilku dojde kyslík, takže počkejte. Já se tady pokusím plavat pryč z tohoto krámu. Tak co paní, jak se vám líbí, dneska je fakt vedro, co? Tak, tak jako docela na koupačku. No nic, jdu se podívat na nejvyšší budovu tady v Los Santos a jsem zvědavej, jaké škody toto tsunami napáchalo. Wow, podívejte se tady před nás lidi, tak to jako ta chudá čtvrť a ta industriální čtvrť to odnesla asi úplně nejvíc, ale pod náma. Maria, já bych si tak rád skočil, mám skočit já nevím, jestli tohle to ale přežiju. Pojďme skočit, tohle jsem vždycky chtěl zkusit. Skočit z nejvyšší budovy do takový dlouho krásný bazénku. Tak pojďme na to. Ježíš no tak to dopadne strašně blbě. To dopa... Já umřu. Hmm, tak já už to vím teď, že umřu. A sakra, tohle to nedopadne vůbec dobře. Um, jo, umřel jsem. K naší roli teď aktuálně převzal Michael, který asi brzo koukám. Hey můžu prosím vás vyplavat nahoru. Já se utopím. Já se utopím. Já se regulárně. OK, tak to bylo hodně divný. Ty vlny se nějak zvedají, pane bože, no jasně, už to začíná jít dál a dál a dál. No, chtěl jsem teda říct, že jako tam je to taková apokalypsa a vyjedete sem a podívejte se. To je jako nic, pohoda, mobil, Instagram, rozumíte tomu, jo. Nějaký příspěvečky, tady si lidi projíždějí svoje vysněné káry, tady nahoře se hraje nějaký divadlo, takže úplně v pohodě, jako úplně v pohodě tady, jak kdyby se nic nestalo, takže chlapci, hodně štěstí do budoucna, jo, tady někdo si sundává střechu, hele, já mizím na mám čelijat a uvidíme, jestli se to tam fakt dostane, anebo jestli naopak to třeba ustoupí, jsem na to fakt zvědavej. Teď už se to tady úplně rozmohlo a podívejte se, ty krásný, dobrý, dobrý, tohle to jsme zvládli, takže jsme zachrá... Ježiši Kriste, no, o, nevím, ty letadla kam teda přistanou, ale pojď, no to snad, ne, podívejte se. No, tak to je pěkný, tak ovšem, tohle to je jako pěkný, o, to musí mít teda všichni, ne, počkat, moment, ne, jak, mimochodem jako vrátili jsme se tady za Franklin, jo? za Michaela už jsem se dávno utopil a mezi tím se zase Franklin stačil trošku zregenerovat, jo, tady v nemocnici, dokud to ještě šlo. Frankline já ti to nerad říkám, jo, ale víš, že, no, měl jsi tam mě jako barák, chápeš to, tam v tom světě dole. Jo, teda on tam asi měl každý barák, co tady žije, jo. Tak schválně, bude jezdit lanovka nebo ne? Bude jezdit lanovka nebo ne? Tak počkejme ještě na lanovku, jsem zvědavej, přijede nebo nepřijede? Já jsem ty kras, tak to nevím. Tak to nevím, jestli přijede lanovka, tak se normálně může stát úplně všechno. Tak se naučíme, nevím, narostou nám ploutve a budeme mít žábry a naučíme se žít pod vodou, protože jestli to přežila lanovka na Mount Chiliad, tak to přežilo úplně všechno. Ty krásonot jako podle mě nepřijede, podle mě, no, co? <laughs> no to snad, ne, to si děláš srandu, ne. Jako, jako vážně, jako vážně teď přijede, no tak počkejte, tak víte co, tak víte co uděláme na závěr, pojedeme dolů? proč, proč prostě ne? Proč bysme nejeli dolů, že jo? Ale, um, ono to nejde. Hele, jde to, jde to, jde to, za 10 dolarů, ty krásno, tak to ne, to nepůjde, to neříkej mi, že to půjde dolů. OK, tak to jsem mega zvědavý, co uvidíme, uvidíme zatopený svět, taková, já si teď přijdu, jak kdyby jsme se potápěli do Atlantidy. No to ne, počkejte, ale, no tak životy mi to asi ubírat Ten nebudu... <laughs> tenhle ten pohled, no tak to je za... Wow, tak tohle to je hodně epický. Tak tohle je jak z nějakého filmu, no to snad ne, podívejte se na to. Ty krásno, tak to ovšem. Mně nedošla ale jedna věc, nám to možná teď neubírá životy, ale až vlastně přejdeme dolů, tak asi umřeme, co? Když jakoby nevyplaveme nahoru. Já si myslím, že by to mohlo být úplně všechno pro dnešní video. Pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte zanechat like, napsat komentář a takový děkuju za 100 000 odběratelů, jste neuvěřitelný. Chystám nějaký menší speciálek, jo. To by bylo úplně všechno, mějte se krásně a čau.